Všichni teda stoupit na buzerán! Jedu si, ale! Kde se placatíš? Já ti to půjdu! Jedně úplně, že nasluhuješ 30 let! Jinte zbude všechno! A jdu do háje, na tvojí ráno, ty vole! Buzerace! Buzerace, přesně! Vojna blbá! Seřadit! Co je? Myšleji. Končit pozor! No. A ty vaše keci v kleci serevěli tesáka, devěťák s klecem! Kde je vítěz? Zde! Gratuluji! Vítěz bere vše! Vítěz na místě, ostatní v prvek!